Zároveň modelka vám představuje přítomné akademické funkcionáře. Jsou jimi jeho magnificence profesor Jiří Hanuš, prorektor pro personální a akademické záležitosti Masarykovy univerzity, promotor honorabilis doktor Josef Šaur, proděkan pro studijní záležitosti bakalářském a navazujícím magisterském cyklu. Já se jmenuji profesor Lubomír Skurný a na Filozofické fakultě působím jako proděkan pro výzkum a projektovou činnost. Vaše magnificence, vážení